Tak, šup! Nyní jste svědky hlavně adrenalinu. Pro zdravotnického záchranáře úkolem je slanit ke zraněné osobě, která je na skále zraněná. Akce zapadá do dlouhodobého plánu cvičení zdravotnické záchranné služby v koordinaci s dalšími složkami integrovaného záchranného systému. A ten hlavní účel je, aby si nacvičili co možná nejvěrohodnější situace, ke kterým může dojít. My vám pomůžeme, jo? Položíme vás tady na vás půlku. Jo, na zemi budete pokládat. Na bakovky, ve? To je jasný, ve. No. Vás bolí nejvíc. Mně nic nebolí, ne. Já nechci segen. A nemám nikoho v autě, nebaví se mu asi vzal. Je tam potřeba. No, tady si zapálí. A vy mě řeknete, že jo. Nebudu kouřit, jo? Jo, a stopáška je kde teďko? Stopáška. Jo. Co to já můžu vidět, kde je? Pojďte si sednout, pojďte. V této situace působíme v roli krizových interventů, kdy samozřejmě sledujeme a následně dáváme záchranářům zpětnou vazbu v souvislosti s akutní psychologickou pomocí. Úkol je stížen tím, že na místě je i rybář, v tomto případě lékař, má simulovat lékaře staršího data, který se snaží o to svátce radit. Bohužel ty rady jsou trošku zastaralého data, to znamená neodpovídají nejnovějším moderním doporučovaným postupům.